Prosím, nález víceúčelové tašky. Nálezy jsou vedle. Ale já jsem taky jednu ztratil. To jsem blázen. Uklidněte se. Co vlastně chcete? Teď vám říkám, že jsem taky jednu ztratil. Ztráty jsou vedle. Ale moment, prosím vás. Taky jsem jednu našel. Totiž nejdřív jsem jednu ztratil a potom našel. Tak co vlastně chcete? Hlásím. Nález víceúčelové tašky. No, konečně. Ale taky ztrátu. Jiné, ale stejné. Totiž ne, byste rozuměl. Jedna je moje a ta druhá byla té paní. Jaké paní zase? No to já neznám, to jsme si pravděpodobně vyměnili v kině. Tak si ji zase vyměňte zpátky, pane, tady jsou ztráty a nálezy. Ale prosím vás, kde já ji budu hledat, co pak já ji znám? Já jsem tady. To jsem ráda, že jsem vás našla. No, já jsem taky rád. Hlavně kvůli tomu zubu. Kvůli jakému zubu? Ježišmarja, teď já jsem měl jít k zubaři, ale kdy? Dnes ve 3. Je to důležité. A zítra k řediteli. Prosím vás, jak vy to víte? Toho pitomce prosím vás nezabíjejte. A nezapomeňte si vyzvednout ty grafy. Probá, ta ženská snad je. Vy jste... Váš anděl strážný? To nejsem, ale mám váš diář. Nezlobte si, že jsem do něj nahlédla, ale a... potřebovala jsem zjistit vaše jméno, tak jsem hledala. Ano. Marně. Ale ten zubař je tam s 3 vykřičníky, tak jsem vám přinesla heřmánek. Tím si kloktejte 3x denně, vždycky po jídle. Ukažte, jak to vypadá. Je statisticky dokázáno, že 63% rozvodů připadá na manželství, kde se partneři před sňatkem znali méně než 0,5 roku. Vzájemná partnerská neznalost je tedy přímo úměrná statistické pravděpodobnosti manželské katastrofy. No ano. A co o ní vlastně vím? Za těch pár měsíců, co se známe, nosí sportovní pytel, při hovoru se zastavuje v chůzi, je trochu mystická, má ráda kybernetiku a mravence a chodí na vysokých podpatcích a říká mi miláčku, ačkoliv to nesnáším. 0,5 roku si nebyl doma a nic nevykládáš. Tak, co bych vám tak řekl? Co pořád děláš v té Praze? Sám? A vůbec? Když dělá tu kandidátskou práci, tak asi moc času nemá, maminko. Pořád zahrabaný, veď? V těch svých grafech a číslech. Ovšem, měl bys taky trochu myslet na život. Ona, statistika není všechno. Ježíš, zase ti schází u saka knoflíky. Ukáž, já tě je přišiju. Ach jo, kdo ti je bude přišívat, až já tady nebudu? Už je to tady, nejsi nejmladší. No ne, maminka má pravdu. Už nejsi nejmladší. A přitom, jak se ve všem odbýváš, budeš mít ve 40 infarkt. Nebo vředy. Ty to podceňuješ, chlapče. A já se tolik těšila na vnoučky. A já se tak těšila na vnoučata. Co pak si můžu vzít někoho, koho vlastně neznám? No ale ty nás vůbec neposloucháš. Budu se ženit. Cože? Co tak najednou? Ty! A ženit? Ty musíš. Ale prosím tě, ale když tatínek říká výhoda klidného přístavu pro vědeckou práci, tak
Tak jsem si myslel. Ale v 35 se přece člověk nežení tak hrne. A taky jsem si myslel, až maminka nebudu moc přišívat ty knoflíky, tak... Člověk se přece nežení kvůli knoflíkům. A jak dlouho ji vlastně znáš? No, půl roku. Teda skoro. Půl roku. Půl roku je příliš krátká doba, nemyslíš? A co o ní vlastně víš? No... Co? No to jsem si mohl myslet. Musíte se nejdřív pořádně poznat. Ale... No, ano. Abys potom neudělal nějakou hloupost. Já přece... A víš, jak člověka nejlépe poznáš? Když s ním cestuješ. Víš, maminko? No. Naše svatební cesta dojilí... Snad předsvatební cesta. Co to? No, nic, říkám jenom, že před svatební cesta dojilí vaše. No, právě. Tedy, jak jsi žil? Co? No. No co? Po svatbě poznávat člověka, to je trochu pozdě, chlapče. No. Jestli to s ním myslíš vážně, tak jí to navrhni. No, řekni třeba, no, že je to naše taková rodinná tradice. Ne? Co? No to snad nemyslíš vážně. Já přece nemůžu. Předsvadební cesta na... No, to ne. Na to ovšem Petra nemůže nikdy přistoupit. Já myslím, že to je výborný nápad. No ne, totiž, kdyby jeden z nás zjistil, že se k sobě nehodím, tak... Má ještě možnost čestně ustoupit. Ano, musíš tu možnost mít. Nejde jenom o mě, přeci o tebe. O mě ne, já vím, že se k sobě výborně hodíme. To snad ani není možný. S dovolením. No, to víš teď, ale... Když to vím teď, tak to budu vědět vždycky. To není pravda. Máme na závažné věci různé názory. Jak bychom mohli mít na závažné věci různé názory? Třeba zrovna teď. Já přece teď mám jiný názor na naše názory než ty. Jak to? Já mám přece úplně stejný názor jako ty. No to teda nemáš. Říkáš přece, že se nemůže stát, aby si dospěla k názoru, že se k sobě nehodíme. To je pravda. Co? Že k tomu můžeš dojít. Proto musíš mít tu možnost čestně ustoupit. Miláčku. No, je vidět, že zkouška je opravdu nutná. Je milá, to je fakt, ale nelogická, bez systému. A bez toho všeho se přece nedá životem jít. Můžeme jít. Cože? Ano. Terka, nůž, pyžamo, tričko, ovšem to teda. Košile, tričko ne, košile dvakrát. Hlavně nesmí poznat, že jsem pro ní připravil různé zkoušky a že vše probíhá podle předem připraveného plánu. Teď například podle plánu by měla mít baleno. Přece není možný, aby nebyla doma. Musí balit. Haló? Kde jsi? Je, ahoj, to jsi ty. Já jsem teprve teď přišla, byla jsem ještě u holiče. Co jsi potřeboval? No já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli jsi opravdu nabalila ten menší baťoch. Do hor toho opravdu nemůžeme brát aha. Moc. Já jsem ji
ještě nezačala, Vždyť už je 10 hodin.